Dopravní podnik města Hradce Králové nasazuje do provozu zbrusunové elektrobusy SOR NS12 Electric. Celkem jich bude do září po městě jezdit 20. V těchto dnech probíhá v areálu dopravního podniku a na terminálu hromadné dopravy školení řidičů, kteří se učí elektrobusy ovládat a dobíjet. Cestující ve vozech, zvláště v těchto parních dnech, určitě ocení klimatizaci, která patří do standardní výbavy elektrobusu. Do vozu nastavíme třeba na 22. Stejně tak bezdrátové připojení Wi-Fi nebo USB zásuvky pro dobití mobilních telefonů. Na jedno nabití elektrobus ujede zhruba 200 km. Pomalé nabíjení, které trvá několik hodin, probíhá přes noc v garážích dopravního podniku. Rychlo nabíječka, která dodá elektrobusu energii během řidičovy přestávky, je instalována na terminálu hromadné dopravy. 20 nových elektrobusů obstará 7 linek Hradecké městské hromadné dopravy. Z toho linky 12 a 14 jimi budou zajištěny výhradně.